OK, takže na zdraví, já jsem Michal Jenoš a tentokrát vás vítám u mého dalšího videa a v dnešním videu jsem si pro vás připravil The Walking Dead A New Frontier. Ještě vlastně na začátek bych chtěl říct, že tady tohle video hnedka natáčím po tom videu, co jsem natáčel posledně, což bylo vlastně to třetí video. My jsme vlastně byli v tom díle na smetišti a našli jsme tam Marianu, potom jsme tam našli Kate a Gabe'a. Následně po nějakém delším rozhovoru jsme zjistili, že tam byli nějací banditi, kteří totálně, ale fakt totálně hnusně zastřelili Marianu a já jsem z toho byl fakt nehorázně na prášky. Následně jsme teda měli potom ještě rozhodnutí, jestli po tom útoku těch banditů půjdeme po nich a zastřelíme je všechny, anebo jestli půjdeme společně s Gabe'em, Eleanor a ještě Kate postřelenou pryč. A to bylo vlastně ono. My jsme se vlastně rozhodli, že půjdeme s Clementinkou na ty bandity a pokusíme se je trošinku jakože poškodit nebo prostě podělat nebo já nevím, zabít jednoduše. Každopádně v minulém díle byly i takový zvláštní, jak bych to řekl, flashbacky, kdy jsme zjistili fakt zajímavé věci a zjistili jsme, že Kenny, kterýho jsme znali už dřív, není Kennym, protože Kenny už náhodou umřel v autonehodě spolu s Clementinkou a AJem. Byla to totální blbost, zemřel totální blbostí a zase je to tady, vole. Zemřel totální blbostí, každopádně mi to fakt líto a totálně jsem z toho byl v háji, když jsem tady tohle co zjistil, že se nemůže hejbat, že prostě nemůže se sebou nic udělat a jak tam bezbraný ležel na zemi a pokousali ho všichni. Tak jo, máme tady už normálně hraní, takže normálně klasický text, tato hra závisí na vašich rozhodnutích. Příběh je řízen podle toho, jak hrajeme. OK. Tohle to vypadá jako... Děkuji, že se asi dostali někam do bezpečí. Please, let me do the dishes. That's the least I can do. Jo, takhle, my jsme v minulosti. Crashing here. Crashers clean dishes. Your family. Besides, oh, shit. If they're not clean the right way, David becomes a big baby about it all. Mně se líbí, jak to má vlastně. I'm a pro at this point. No, jak to má vlastně ten Telltale Games udělaný. And you're gonna be eating it too. It's not a big deal. Že prostě z ničeho nic vrátíme do té minulosti a všechno je vlastně úplně v pohodě. Just, you know, gotta get back on my feet a little. You're right. I don't mind. But David does. Is that it? Maybe a little bit. Actually, forget I said that. That wasn't for me to... Just forget it. Sorry. He's always talking about how I'm never around. And then when I'm actually here, he acts like he doesn't know me. It's complicated. But look, he loves you. You're his brother. He's got an odd way of showing it. To je pravda, no. So where do you think you'll go? Don't know. With what happened, I'd be amazed if I could get a job assistant coaching T-ball. You'll land on your feet. Oh, well, here's hoping. I could use a fresh start. I'll probably just travel around, you know, see what's out there. Want to take me with you? Well? Sure. Just finish up with those dishes and I'll bring the car around. But I pick the music. Yeah, never mind then. You know I'm just messing around, but it's hard to say no to a fresh start. Always wanted to go to Norway. See the northern lights. You'll be jet setting and... I'll still just be here. Oh god Super. Damn it. Oh shit. Nobody shit, run shit, underwater. Shit. Well, that was the army glass. Oh, he's gonna be so pissy about it. I can hear him already. Oh, it's so annoying. He should be more worried about you slicing your hand open. He should be. There you go. See? Much better. What was that noise? Guys! Okay. Já nevím. Já mám teďka nás uvidí, David, ale tak to je jedno. Tak nás uvidí, no. Víš, co dělám? Starám se o tvoji
And unless you want to dig up his fucking corpse, he's not gonna give me another one. Why don't we get an actual dishwasher? Protože ty to neumíš, očividně. Here we go again. Then you won't be on my ass anytime there's a spot on a fork. Excuse me? If we could even afford a dishwasher. It is just a glass. It was important to me, Javi. A glass? We don't see your ass for a year. A year. Then when your life goes to shit, we're expected to drop everything and roll out the red carpet for Prince Javi. And now you're gonna start telling me how to talk to my wife? This isn't about him. Really? He's the one standing right there judging me for something he doesn't understand. You don't know him like I do. Ach, jo. Always judging everyone, except himself. You know what, David? Time for you to open your eyes. Kate's gonna leave your ass. What? She told me so. You said that? Jesus. Počkej. To je jedno, udělali jsme jednou nějaký zlý rozhodnutí, to snad nevadí. A každopádně to už řešit asi nebudeme teďka. A jo. Já jsem myslel, že mu jakoby začne nadávat třeba, aby se měl víc vážit tý svý manželky, nebo prostě svý přítelky, ne? Jo, a už jsme zase zpátky v té normální situaci, nebo normální situaci, v té chvíli, kdy jsme hodili ten granát pryč o tamte. A pokud bychom ho si myslím, že nehodili, tak to samo dopadne fakt blbě. Teďka nám Klementýka zachránila trošku záda. Super. What happened? They got away. Tak jo. Oh god. Takže ona se o to postarala, Mariana. Nebo jak? A ta Mariana mě taky totálně dostala a prostě fakt nevím, co se o tom mám myslet. To je fakt to hnusný tady, tohle to od těch vývojářů, když se tak přemýšlím nad tím. Chápete, ne, jak to myslím? Třeba když jsme měli season 1, tak tam nebyly totálně tak brutální možnosti a tady jsou z ničeho nic takový věci a my jsme už na to zvyklí pomaly. Ta hra z nás dělá úplně totálně jinačí lidi. Každopádně, jak řekla Klementýka, tak už nám tady, nebo nám, už tady Marianě připravila i hrob, takže už aby jsme to tady nemuseli, jakoby to tělo, aby jsme tady prostě nemuseli tu Marianu jen tak ležet nechat. Tak ji semka dáme do vykopané díry. Ach jo. Ty vole, tady tohle stojí, ale to zasloužila si něco mít, to asi jo. You deserve so much better than this. Fuck, it wasn't supposed to go like this. Já nevím, jestli ta střela měla být taky vlastně záměrná, nebo jestli byla prostě třeba náhodně vystřelená do toho davu. Thank you for staying. I think you probably saved my life. Myslíš? Možná jo. I couldn't leave you alone. That's because you're a good man. I'm not good enough to save her. Dobrý slyšet tady tenhle z toho od Klementýnky. You bought your people time, though. That counts for something. Tak jo, nechat kazetový, ok, můžeme jí to tam dát. Hey, hang on a sec. She carried this around for years. Jo, to zní docela dobře, aspoň si to bude mít dobrý pocit, ale nebudu to nosit u sebe jako, já nevím, to je prostě takový divný. A tak aspoň to bude mít u sebe. A dobře, můžeme jít na to teda. Bude nám to si myslím, že trošinku víc trvat, ale s tím už nic neuděláme. I'm sorry, I never found you those candy bars. Ach jo. You deserved just so much more life. Okay, to bylo nějak rychlý, ne? A tak dobře, no.
Tohle to vypadá ale fakt totálně, já nevím, prostě. Tak jo. Je to možný, no. Ale... Nevím, jestli to je úplně všechno. Tamhle je nějaký zombík. Netuším, proč jdou takhle střehy, ne? Hele, to je ten. Není to náhodou ten nějaký člověk, který patřil k těm lidím? Já bych nestřílel, ale... Pokud chceš teda střílet? Dobře. Co to sakra? To je nějaký jejich znamení nebo co? The other guys had this too. Oh, shit. Aha. Je to něco špatného nebo co? Clem. I've run into these guys before. Who are they? Please. They call themselves the New Frontier. Novohraničáři? To bude možná něco společného se samotným názvem hry. This brand they have. It's like an initiation thing. I was kind of stuck in their camp for a while, not by choice. It was bad. I'm lucky to be alive. Bad how? I got out. That's all that matters. Tak to jo. They left one of their cars behind. That's at least. Takhle, pokud to jsou fakt totální hajzlové a jsou fakt hnusný, tak to není úplně nejlepší věc, kterou tady zrovna potřebujeme vědět. Protože pokud je někde v životě potkáme v budoucnosti, tak což si myslím, že jo. You know you won't last long alone. Not forever. Let's just get back to Prescott. Nebude to úplně fakt příjemný, jestli se někdy potkáme. Další jízda autem, ok. Doufám, že nevyskočíme teďka s autami. A to nebylo vtipný, já vím. Já si z toho nebudu dělat prdel. Já jsem možná takový člověk, který se dokáže udělat prostě prdely se samotný, vole, tragický věci. Ale jenom ve hře, v reálu to není vtipný. Každopádně, ok, teďka jedeme autem. Možná zpátky do toho tábora vlastně, kde jsme měli i toho člověka vlasatýho, jak na nás nadával. Nevím teďka, jak se jmenuje. Něco jak Trot, nebo já nevím, vole. Já jsem fakt totálně vymlatý na tady tenhle jména, ale budeme se je muset zapamatovat, protože to je fakt důležitý. Tak jo. You're back. No, není to úplně nejlepší. My family. She did, though okay isn't the word I'd use to describe them. Eleanor's been doing what she can. You best get over to the infirmary. Tady je Eleanor, okay. You made it back. To jo, jasně, že jo. Akorát ne úplně s nejlepšíma zprávama. She asked for you. You know. Jak špatný to je? Jo. Please just tell me how she's doing. Well, she came through the surgery as well as could be expected. To je dobře. Those bastards did her one favor at least. Any lower, and that bullet would have torn her stomach lining as well. Uh-huh. Your boy Gabe. He seems really fierce. He wanted to help so badly. He practically forced me to let him stay. That's Gabe. But she was bleeding so much he got overwhelmed. So when's she gonna be up on her feet again? No, ona je trošinku takovej, no. She's stable. Každopádně. For now. But she's still bleeding inside. I don't want to lie to you. It's probably just a matter of time. I wish I could do more. Thanks for trying. And for not sugarcoating it. Wish I had something better to tell you. But I'm sorry, Javi. I'm going to get cleaned up. You may want to find Gabe.
He looked pretty upset when he left. This isn't gonna make him feel any better. Still. I'll track him down. Doufám, že tady nebudou podobné situace jako dřív ve season 1 na třetí epizodě, když jsme tam vlastně našli ty lidi a potom tam nás zautočili v tom pick-upu. Nebo v pick-upu, prostě když jsme měli vlastně ten motel, tak tam ten člověk zůstal infikovaný a málem nás zabil. Každopádně OK. Jo, Trip se jmenuje. Dobře, to si budu muset zapamatovat, protože Trip je prostě Trip. As well as can be expected, yeah, considering. If you'd waited for me instead of sneaking off the way you did, I could have helped. Would have been useful to fight at least. Je to jedno. Not that you had any way of knowing those assholes were going to show up. Same thing crossed my mind. Believe me. But I couldn't wait to go after my family. Next time, if there is a next time, wait a little longer, okay? Jo, to zase bude mít nějaký rozhodnutí. Just know. Kdy budeme muset mít rozhodnutí, jestli budeme dřív nebo později, a vybereme si později, že jich chcípneme. Not gonna make a decision like that without talking to Kate, so I'd rather check in with her when she's feeling better, you know? Sure thing. Let the lady weigh in first. Okay. Tak jo, to je jeho dodávka. Vypadá celkem jako na bombeně, když to tak řeknu. My se tady teda podíváme trošinku okolo, aby jsme zjistili, jak to tady vlastně vypadá, kdo jsou tady tyhle ti lidi, vole, a to asi tak. Lahev vody, okej, okay, to si možná můžeme vzít, jestli to tady nebude vadit, protože se to tady válí, jak kdyby prostě to nikoho nebylo. Možná to tady mají jakože schválně na vzití. Ok, tak jo, máme vodu, voda se vždycky hodí. Podíváme se tady třeba ještě třeba k tomu letadlu, já nevím vlastně proč se na to dívám. Ale tak, proč ne, že jo. Flew in a plane just like this to a baseball game in Arkansas once. Lifetime ago. Je celkem možný, že tady někdy nebudou přeložený anglický texty, jak se třeba mohli vidět, když jsme si povídali s tím Tripem. Ale je to prostě tak a někdy, když člověk překládá tu hru, tak udělá chyby, takže já za to nemůžu. Chtěl jsem vám to jenom říct, abyste tady se třeba jakoby nějak neděsili, protože to může být normální. Stalo se to i ve Walking Dead season 1, určitě ve season 2 taky. Jo, to je ten Kondrátek, to je ten Kondrátek, jak jsme ho viděli v tom baru, s tou Francaise, nebo jak se jmenuje. Hey, have you seen a kid come through here? Blood all over his hands. Dog look on his face. I see. Headed off that way, without saying a word. If I were you, I'd give him some space. Just my advice, one parent to another. Wish I could, but I don't think I can. Okay. But he sure didn't seem like he was in the mood to talk. That blood, I take it that wasn't his? His stepmom's. You gotta stay strong for her. Do whatever it takes. Know if my friends seen we're in the same situation, I'd fight like hell. Anything we can do to help you out, just let me know. I appreciate that. Your boy stomped off towards the front gate. Tak jo, super. Tady tenhle člověk mě přijde totálně v pohodě a působí fakt dobře. Přední brána. Máme tady vlastně už něco co udělat, nebo ne? Protože mě docela zajímá, jestli tady můžeme vůbec něco ještě udělat. Já si myslím, že už ani ne, co? To bych se asi vrátil zpátky, takže jo, půjdeme teda tou přední bránou. Podíváme se, jestli tam je pořád ten Gabe, nebo ne. A no, zkusíme to. Jo, tady je. Takže si vylívá asi zlost na nějakýho... Gabe? Tady Muerta. Gabe, come on. Look at me. No, to tam tě zničený z toho, we buried her. It was peaceful. How could it have been peaceful? I know how much you miss her, Gabe. I miss her too. And Kate, she needed me during her surgery. She needed my help. I just ran away like a stupid little kid.
You stayed long enough to do some good. And because of that, I'm proud of you. You were there for her, as much as you could be. It doesn't count. I'm done feeling this way. Feeling powerless. I can't be some helpless little boy anymore. I need to be a man. Just like my dad was. He knew how men were supposed to act. You're already a man, Gabe. I'm not. But at least I know it now. Next time, I'm not gonna sit back and watch. I'm gonna do something. I have to. Listen, Gabe. Jenom abychom toho budoucnosti nelitovali. Ale neměli bychom. Co se zase sakra děje? Kdo to je za lidi, vole? Get inside, now! OK, tak to jo. Tohle se mi nezdá jako dobrý nápad. Nebo takhle, zdá se mi to jako dobrý nápad, ale ne, to, že tady jsou, není úplně dobrý. Oh shit. Máme zbraně, mohli bychom být v klidu. A co jim se krade? To mají mrtvý, jo, vzadu naložený, nebo co? Anyone home? Povídejte, hoši. We know them. Those are the freaks that brand themselves. Je to jsou tam ti hajzlova. Ti novohraničáři, jak říkala Klementinka. I wish we hadn't had to come all the way out here, but unfortunately, Badger here says you attacked his man. He says you fired on. Took out a lot of our people. Zabili Mariano, to je pravda. They shot first. They killed my niece. Shot a woman in cold blood. How many of my friends died because of you, huh? Sounds like a bunch of he said, she said shit to me. Drž hubu, nikoho nezajímáš, kamaráde. What I really want is for my dead buddies to be alive again. But I don't think that's too likely, is it? He needs to come with us. Answer to justice. Accept his punishment. To se mi pan nezdá. Men have gotta have laws, otherwise we're no better than the animals. Go fuck yourselves. You're not getting shit from us. That gate ain't bulletproof. Don't make me prove it. No. Fact of the matter is, you stole from us. You killed some of us. Give it up now and get down here. Ani náhodou. Ne, ne, ne. I think they need a little incentive. Hoši, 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 co si myslíte, že děláte? Aha. Chrissy! Aha. To je pravda. Jo, přesně tak. You didn't tell me you had a hostage. It's gonna be okay, baby. I love you, baby. I'm alright, baby. Just give them what they want. There's no reason this has to get ugly. But we ain't leaving without what we came for. You hurt her? And I'll hurt you back worse than you could ever imagine. Přesně tak. Big words. Úplně mě mluvíš z duše. Just that. To je hajzl. To si děláš srandu. Get your ass down here, or I cut off the rest of them. What the hell are you doing? Javi, please, man. Just go with him. You got to. He'll kill Francine. Nobody's giving in to them. We should start shooting. No fucking way. Hele, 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 to je blbost. Teďka nemůžeme střílet, nebo ji zabije. Protože když vystřelíme, tak prostě nezničíme všechny, takže... Můžeme jít dolů. Já nevím. Look, I'm sure we can work this out without anyone else getting hurt. Not interested in you trying to fucking stall. I'm gonna count from five. You know what happens at zero. Five, four, three, two. Okay, I don't know. It's cool. I'm coming out. I'm all yours. Thank you. I don't know, man. Já taky ne. Já si myslím, že to nebylo úplně nejlepší řešení. Ale, okay. Furt lepší, než aby jsme po nich stříleli, protože když budeme budeme střílet, tak... Nevím. To by jí zastřelili a...
Možná by zastřelil několik dalších lidí. Já doufám, že to teďka neudělej, protože jestli to udělej, tak jsou fakt hnusní. Good man. Let's lock him in the truck and get the hell out of here. I don't want to wait that long. Jesus Christ. Come on. I want to see him pay for what he did. We had a deal. You asked for me to come down, and I did. Yeah? Well, fuck the deal. No jo. The fuck? Dobrá práce, Clementinko. Tak jo, pojď, pojď, pojď. Oh shit, to je perfektní. No, tak to jsem čekal. Jasně, že jo. No, to je úplně normální. Oh shit, my jsme fakt dobří, to si děláš srandu? To je úžasný. OK, tady tohle jsem možná viděl v traileru, takže dámy a pánové, připravte se na to, co jste nikdy nečekali. Protože to bude hnusný. Oh shit. Ano, je to tak. Je to ono, to jsou mrtví v tom nákladě jako naložený. A není to úplně příjemný. Každopádně, to si děláš srandu. Hele, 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 hele. To ne, to ani náhodou. Ne, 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 ne. Tady tohle se nesmíme dopustit, ani náhodou. To by byl začátek a špatný konec. Tak pojď. Ty krása. Hlavně, ať se nám nic nestane nebo něco takového, protože by to nebylo úplně příjemný. Každopádně to, co se stalo teďka, fakt... Fakt se mi to nelíbí. OK, super. Tak trochu tady zachraňujeme i ty naše. Což zní suprově. A teďka by se měli dávat pozor, takže bacha. Sebe menší škrábanec nás může nakazit, takže fakt pozor na tady tohle to. A ty tam jsou ty lidi a prosí o milost, nebo prostě pro... No, chápete mě. Aby jsme je zachránili. Ale vypadá to, že asi moc dlouho nevydržíme s takovou. Ten seznej plyn není fakt úplně příjemný. Hele, cože? To si děláš srandu, ne? Pojď, pojď, pojď. O, nádhera. Oh shit. Head east. We'll catch up. OK, jedeme pryč. Musíme odsaď rychle vypadnout, protože tohle stan není bezpečný, ani náhodou. To je fakt hrozný. Cože? Dáme, pánové. Řeknu vám jednu věc, a to je ta, že mě tady tenhle hra čím dál víc překvapuje, protože hnedka takhle na začátek, když to tak řeknu, tak se stalo už strašně moc věcí, které fakt ovlivnily totálně všechno, co se děje. Oh shit. Úplně všichni v tom táboru jsou totálně mrtví, zničení, slabí. A nemůžou nic udělat. Ty krása. Pouta, která navazují. Pouta, která zavazují. Ne. To už ne. Sakra, to už je tak po šestý. Are they following us? Not just the other car. Vypadá to, že ne. Looks like we're okay. Ale tady tohle jsem fakt vůbec nečekal. To je prostě... Já no, to je prostě Walking Dead. Jednoduše, zkráceně. Je to Walking Dead. Já myslím, že je bezpečný tady na silnici se zastavovat. Ach jo. Ty chudák.
She deserved better. They all deserve better. You barely knew her. What the hell do you care? No, tak byla to tvoje oblíbená, ne? Prescott in the first place. She's there because of you. Conrad? To určitě, kamaráde. Easy, buddy. This wasn't his fault. To nebylo naše chyba. Francine, Prescott, all because this washed up cheat walked through our gates. I should have known it the second I looked at you. We just lost someone too. So, say what you have to say. What? That's supposed to make me feel better? Calm down, Conrad, please. All I know is, if it wasn't for him... Back the fuck off, now! Hala, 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 to... Just back away! Take it easy, son. Gabriel, put it away! Now! He's gonna hurt you! No way! Neublíži nám, v pohodě. Already. I don't even care anymore. Just put it down, Gabe. Come on, kid. You kill an unarmed man, you'll regret it for the rest of your life. You hear me? Nedělej to. Don't touch my uncle again. Okay. Fuck me. Gabe! Let him go. Tak to jo. Just needs to cool off. Možná je trošinku zvláštní, ale to tak asi budeme muset normálně se s tím smířit. Protože se semka objeví a hnedka zase uteče. Každopádně já chápu toho člověka, že je totálně z toho smutné, že prostě nechápe, co se stalo, je to totálně v háji. Ale my jsme taky měli nějaký ztráty. Takže... Tohle je fakt hrozný. Tady taky nejsme bezpečí, ani náhodou, no. I've heard there's a community there. If it's true, they'll have food, walls, maybe even a hospital. To zní dobře, no. All I want is to find the motherfuckers who did this. They took my home. They took my... God damn it! You want revenge? You're gonna need help. Maybe going to Richmond is the way to get it. Richmond? Huh. It's something at least. Přesně tak. Nemůžeme tady přece truchlit a nic nedělat. Musíme doufat v tu naději, že někdy potkáme a pomstíme se tomu, co nám udělali, protože tohle je fakt hnusný. Je to možný, no? Come on, guys. We got a long drive ahead of us. Okay. A na co mě zajímá, jak to teda bude dál? Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že bych to tady mohl po dnešku ukončit, protože dnešek byl taky takový zajímavý. Tady tohle z toho video možná už natáčím kolem 35 minut nebo nějak tak. Každopádně, já si myslím, že to je takový přeměřený čas na to ukončit tady tohle z toho epizodu nebo tady tohle z toho videjko. Já doufám, že se vám tady tohle z toho videjko líbilo, budu určitě rád, pokud to ohodnotíte palcem nahoru. A my se vlastně uvidíme u dalšího 5. videjka z téhle z té super skvělé hry. Já to tady ukončím a zatím čau.